Stop. Tohle video tady klidně dokoukej, ale příště se vidíme na Czech Team TV. Tak co ty? Otáčej se, prosím. Já, děkuju. Co? Okay. Já si myslím, že přibudu. Takže lízek pro mě je hodně, takže... Čau. 4, 9, 7. Povolá, prosíme. Sportovci si rádi přidávají. Vidím, že ty taky. Tak si dej další video na Czech Team TV.